Příští rok je plánována rekonstrukce povrchu místní komunikace v ulici Bezručova čtvrť a ulice Na Zahrádkách v Kuřimi v délce 380 metrů, která i po rekonstrukci povede ve stávající trase. Povrch komunikace je v současné době značně poškozený a nevyhovující pro provoz. Kanalizace je však již opravena. Udělat totiž rekonstrukci povrchu komunikace a pak i za pár let, neli měsíců, opět rozkopat kvůli kanálům, je poněkud nelogické. Část její rekonstrukce se řešila výkopovými pracemi spojené s fyzickou výměnou potrubí, část byla rekonstruována bez výkopu novými technologiemi. Součástí stavby je kompletní výměna konstrukční vrstvy vozovky, rekonstrukce chodníků, sjezdů a odvodnění, vybudování parkovacích stání a vegetační úpravy dotčených ploch. Komunikace je navržena jako sklidina, což v praxi znamená jako zóna s dopravním omezením označená dopravní značkou zóna 30. Před samotnou rekonstrukcí je ještě nutno přeložit datové kabely společnosti O2 a kabelové televize. To provedou společnosti, které kabely provozují na náklady investora akce. Rada města Kuřimi schválila 17. prosince zahájení výběrového řízení na rekonstrukci ulice Na Zahrádkách. Po opravách, kanalizace a výměně kabelu vedené elektřiny dojde tedy nejprve na přeložku datového kabelu O2 a kabelové televize a poté na generální rekonstrukci vozovky včetně kanálových pustí, chodníků, parkovišť a bude zde i nová zeleň. Rozpočet akce je necelých 10 milionů korun. Rekonstrukce jistě potěší všechny občany Kuřimi, zvláště ty, kteří v ulici Na Zahrádkách a Bezručova bydlí.